Dobrý den, vítáme vás u videa, kterým vás budeme teďka provázet. Je to na serveru halfgame.eu. Tady. Je to tady celkem bezva, dá se tady lítat. Ale musíte si tady stoupnout na Pleasure Plate, který vám povolí létání. Mě tady stoupni si a můžeš létat. Tak si stoupnete prostě a můžete létat. Já už jsem se na něj šlápl dávno. No. Je tady celkem výhoda, že když spadnete, nic se vám nestane. Je tady voda. Už jsem spadl i nějaký psy. Ale vidíte, nic se jim nestalo. Jsou tady i warp doly. Napíšete si normálně do chatu /warp doly. Máte enter prostě, tady máte warp doly. A ještě výhoda, že i když je tady bedrock a vy spadnete, nic se vám nestane. Vůbec nic. Teď si normálně můžete. Aha, WTF. No nic, to prostě jsme vám jenom ukázali. Tady už asi můžeme těžit. Natěžíme. Ty vole, co to je? Pardon, tak přejdeme radši k něčemu jinému. Tak, jdeme. Tady jsou všelijaký domky. Je to tady celkem bezva. Můžete tady zabít koho chcete. Jsme totiž v PvP Zoom. Nevím, jestli je na spawnu. Na spawnu není PvP Zoom, ale tady je PvP Zoom. Všude je PvP Zoom. Spawn. Tak. Je to fakt libový server. Doporučoval bych vám ho zahrát. IPinu budete si zjistíte na serverech hosting. Je to hned na začátku. Bude v popisku videa. A na serverech hosting je to jeden z doporučovaných serverů. Tak my se s váma loučíme a uvidíme se u dalšího dní. Ahoj!